aby nám těch pár let, jak tady v táboře, takže zdravíme vás. Naše zvětšina, dáme si dvě věci, nebo druhou věc, do našeho posledního jípka z Eternity Shadow, která se jmenuje 97 Pieces. Samozřejmě zdravím nejenom tady táborské, tady pro lidi, kteří přijeli od Sedočan. Teď partička, zavěte se, protože já podívám, že Plzeň a tady náležím. Moc krát díky za vaši podporu tohle festivalu, který už má nějakou velkou tradici. Takže je to samozřejmě díky vám, že se docházíte pravidelně a podporujete kuky se pobíčka. Já myslím další věc, jednu starší, která se jmenuje Scream of the Dead.